Nej. To jste se spletl. Jste to vy lidi, tak to pro vás samozřejmě udělám. Do čeho jsem se to zase pustil, pro boha. Takže jo lidi, šuste na dalším videu, nebo respektive dalším videu. Mě jmenuji Frajer, pokud mě neznáte, vystupuji ve Vřízkot masce v novém červeném bílém županu. Já jsem si vážně na sobě nechal ten župan. Každopádně to nebudeme vůbec teďka nějak rozebírat. GeForce nový update. Windows se prostě teď rozhodne, že mi dá aktualizaci na novou verzi Windowsu. Nvidia grafika se rozhodne zrovna updateovat. A co je nejlepší? Lidi mě spamujou zprávami, že mám udělat reakci na Fizyho. Teď, v této těžké školní době. Ale co bych pro vás neudělal, že ano? Každopádně děkuji moc za vaši podporu, lidi se neskutečně dobří a doufám, že do konce roku hypneme tu stovečku odběratelů. Já si myslím, že to dáme, takže pokud mě ještě nemáš odběrateli, klikni na to krásné červené tlačítko, pokud možno vedle i na zvoneček, protože to hodně pomůže, aby ti neuteklo žádné další nové videjko. A my už se jdeme vrhnout teda na toho blbce. YouTube v i z i, že je mi zle, když to kouknem před jedním dnem. Ještě nějaké nejnovější video, co máš? Tady toto 7 šílených triků, které ti změní život. Kamaráde, kdybys věděl, co mě všechno změnilo život. No jo, no, takže dáme si tady svoje HyperXky na ušky. Na ušky, jo, na ušky, dobře, v pohodě. Jen tak dál, frajer, zatím ti to jde. Prosto by ti jdou. Tak jo, let's go. Zavěšte ti naši fanoušci okamžitě běžte na fizyshop.cz a za to, že si našim vánočním kolem štěstí, kde můžete vyhrát mnoho výher. Co to pro boha je? Co to pro boha je? Dobře. V dnešním videu uvidíš 7 šílených lajbeků, které fungují na 100%. Takže jestli tě zajímá, jak moc jsou šílený, anebo co jsme u nich rozbili, tak se posaď, klikni rychle na like a dívej se až do konce. Čau, já jsem Nufizy a vítám vás zpět u dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsem si pro vás připravil 7 šílených lajbeků, který můžete v životě použít a já si myslím, že jsou fakt zajímavý. Každopádně lidi, pokud se vám videa s lajbekama líbí, tak rozhodně hned teď běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, ať už je nás co nejdříve 600 000. A pokud náhodou scháníte to nejstylovější oblečení, tak rozhodně ještě běžte dolů do popisku na stránku fizyshop.cz. Rozhodně se tam podívejte, ať třeba víte, co si psát ještě k Ježíškovi. Tak jo, já to nebudu pokecávat a pojďme si rovnou představit první lifehack. Prosím vás. Já si nemůžu pomoct a vsadím se, že nejsem sám, když vám řeknu, že mě imitují ty jeho oči vykulené. Ještě, že mám zalezle tady úplně v těch důlcích, že mi nemůžou vypadnout, protože bych vám to rád ukázal. To za prvé. Za druhé ten jeho příšerný hlas, to je prostě, to je katastrofa. No ne, jako bez urážky, tohle je přírodní katastrofa. A za třetí. Proč, Fizy? Proč? Já vím, že ty jsi pořád učený přímo pro děti a že ti je odebírá už víc jak, nebo skoro, ne víc jak, ale skoro 600 000 dětí, to je sice úžasné, jo, já ti ty odběratelé přeji, ale samozřejmě zase na druhou stranu. Já nevím, co říct, prostě je to imitující. Já tady 68 odběratelů, za které samozřejmě moc děkuji, mám co říkat, jo, ale tohle to nepůjde, to, já nevím, jako máme tady první lifehack, dochukovátor, jsem fakt zvědavý, co to je, jako, neumím si přeložit tohleto slovo, a to mám z češtiny dvojku, jo, vážení, a neumím si přeložit tohleto slovo. Taky lidi, máme před sebou úplně první lifehack, ve kterém si ukážeme, jak udělat vlastní nádobu na hostici, když si budeme chtít dát třeba pár v rohlíku, takže Víťo, jako první pod... Proč bych si dělal láhev na hořtici, když tu láhev držíš? Láhev, ten lifehack sám o sobě je, že tu hořtici už jenom koupíš.
Kdybys tam měl třeba tu v tom kyblíku, neřeknu ani poslova, ale ty si koupíš přímo s dávkovačem, tak jako WTF. Dobře, v pohodě, ukaž nám dál. To se udělá dírku do toho vršku, ne? Vezmeme ingredienci, tuhle tu prázdnou flašku. Dobře. Potom tady mám víčko, například od Fanty, bohužel to od Coca-Coli už nemáme. A potom tady máme takovouhle špejli. A z těchto těch tří věcí to vyrobíme. Takže jako první bychom Víťo mohli zahrát to víčko. Dobře, tak já mám zapalovač u sebe a nahřeju ti ho. No. Stačilo vzít blbé nůžky. Blbé nůžky. Fizi, jestli nevíš, co jsou nůžky, já ti je tady rád ukážu. Ty tenhle ten nástroj používá se tak, že ho uchopíš takto. Otevíráš, zavíráš, otevíráš, zavíráš, otevíráš, zavíráš a tím stříháš. A když chceš udělat do vršku dírku, pak stačí udělat toto, můžeš aj takhle, záleží jakou špičku máte, já ji teda tady tak nemám, takže já to ukážu tak. A vrtáš. Můžeš mi říct, proč tě tam ukazuješ blbé nahřívání. Blbé nahřívání zapalovačem, aby došlo k požáru doma, což to vůbec střelenej. A to jsme u prvního live, jako vážení, u prvního, jejich 7. Ten pocit, když mu to teče dokonce i mimo tu dírku. Plast jako všeobecně je hmota, která při zahřátí mění svůj tvar. Logicky, nebudeme se tady vysvětlovat fyzikální zákony, dobře? Ale tady jde o to, že logicky, když jste ten vršek zahřáli, tak on byl už v určitém tvaru. A vy, když to zahřáli, tak ten tvar se změnil. Dobrá ukázka, mimochodem. A tím, že se změnili ten tvar, no tak jste logicky ten vršek deformovali, takzvaně ano, účinek deformace, přesně tak, to je to, co jsem hledal tady v té palici. No a tím pádem ten vršek už nemůže závitově sedět na ten závit na té flašce, tudíž vám to udělá přesně tohleto. Reálně jedli housku s hořticí bez párku. Já mám dost lidi. Já mám z toho chutí to tady ukončit a prostě... Jako to video má 10 minut, já jsem na 2 minutách 50 cca a jako... Já nemám slov prostě, to jako fakt nejde. To vyloženě nejde. To jste se trochu spletli, hele. Já přemýšlím, jestli mám jít fakt dál. No, zkusíme ten druhý live hack zmizit, tady už vím, co to je. Aspoň z toho názvu, poznám, co to je. Kumi, co to tu maluješ? No přece, pana kocůrka Boríška, jak vypadá jako plišáček. No ale teda? V realitě vypadá teda mnohem víc a momentálně už je uskladněný. Takže rozhodně běžte dolů do popisku na physishop.cz a rozhodně kupujte, protože je o něj enormní zájem a za chvilku nám opět dojde. No, to je pravda. Kumi? No. Proč kreslíš na naší tabulku plánů? No, protože jsem tady chtěl mít Boríška. Ale že to... To je... Co? Já mám točit permanentní fix, Víťo. No, ale já jsem se nedávno koukal na jeden live, no. Takže si vytáhnu tuto fixu. Aha. Tak. To ti nepůjde, ale začmáráš mi to, nech to být. A je jaká, Víťo? No, červená fixa, normální. A takhle to jde smazat. Co? Cože? Nedělej to, Víťo. Tak, a teď to smažu úplně celý. Tohle je tabulka plánů, tam se nemá kreslit. Lidi, klidně si tenhle live hack zkuste.
jste doma, ale jde to jenom fixem na tabule, jiným to asi nezvládnete. No, ale myslím si, že to je fakt super, když napíše na tabuli fixem, který nejde smazat. No, a nebo když vám kamarád nakreslí bodíska na tabulku plánu. No, nebo tak. Já fakt nemůžu z toho jeho výrazu. Taky smutný, jakože, chápeš. No a tohle video je vlastně celý pojeb, no. Jako... Bože můj. Já se před Vánocemi budu takhle vážně kazit náladu. No jo. Chtěli jste tu reakci, tak jsem vám ji natočil. Já chci jenom to, co chcete vy. Vy jste ti, co budujou ten kanál, ne já. Já jsem jenom ten, co to prostě realizuje, ale vy. Vy jste ti, co to tady prostě realizujou, takže... Ano, já musím trpět to, co vy mi píšete tam do komentářů. Respektive i do soukromých zpráv na Instagramu. No jo. Je to fakt katastrofa. Dobré, jdeme na třetí lifehack, prej. Jako vážně. To snad není možné tohle. Lidi, jako reálně, je tohle to možné? Košíček na nanuk, aby mi nestekl dolů? Tak ho prostě žer rychle. Ježiši Kriste. To snad ne. Oh, krásný obraz. Jestli tam nebudu na tom obrázku, já tak končím. Lidi, teď si ukážeme další lifehack, který jsem s Vítou viděl na TikToku. Tak Víťo, pojď tam kydnou barvy. Tak, dám si tam pár barvy. No teda, aby to nebylo moc. No a počkej, já jdu stranou. Tak jo. Snad se nám to povede. No, uvidíme. Tak 3, 2, 1, ten. Já normálně z těch lifehacků nemůžu. Reálně z těch lifehacků už prostě nemůžu. Ty prostě přiděláš na vrtačku kus papíru, na který dáš pár těch, zatočíš s ním a máš obraz. A jdeš to vydražit? Dobře, řekl za 5 korun, udělali si z toho srandu, dobře, ale... Proč? Proč? Dobré, tohle nemá cenu komentovat, jako celé Oreo do mléka, jo? Co to je za lifehack, sakra? Co to je za lifehack? Oh my fucking god. Ok, jdeme se podívat na další lifehack. Který mi zaručeně změní život, ano. Celý Oreo a
Děláte si už ze mě prdel. Kámo, já budu reálně používat vidličku na namočení Oreo mlíka. Ty vole. To snad ne, to nemyslíš vážně, to ne. Nic, dobré, jdeme dál, no comment. Samozavírání. Ten smutný výraz. Ježiši. Pokud jestli se na tohle dívá někdo nad 15+. Ne. A pak se divíte, že máme tak skurvenou generaci. Tadá. Nedoporučuju to zkoušet už jenom z důvodu toho, že tady ten plast je tak skurvený v tom, že krásně řeže. Osobně už jsem se o tyhle ty kelímky několikrát pořezal, protože to jsou prostě sviňárny. Když berete tady ty kelímky někde, tak si fakt zkontrolujte, jestli je ty okraje na to pití, jak máte, takové ty zaoblené, jestli fakt jsou dobře udělané, protože seřezat si na tom rty opravdu fakt nechcete a bolí to, ale čí se to fakt těžko, protože rty jsou na tohle hodně háklivý, takže tohle je spíš jenom hazard. Takže já nemám slov lidi, jako prostě takhle. On si ze mě asi dělá prdel, nebo já nevím prostě, jo. Tady jde prostě o to, že ty videa jsou katastrofa, trash a nikdo je nesleduje krom dětí samozřejmě, proto máme tak skurvenou generaci, jo, by the way. Ale Fizi, proč to děláš? Proč? To jsou spíš samé otázky než odpovědi. Bohužel on. Žijeme v téhle době, existují takový lidé, kteří tohle prostě točí. Skoro 600 000 dětí tě odebírá, no tak jako, když to ty lidi baví, tak proč ne, že jo? Když to tebe baví, hlavně za sebe dělat blbce, tak proč ne, no? Ještě jednou řekneš, že ze sebe tady v té masce dělám taky blbce. Tak se osobně zvednu. A vidíš, co bude následovat, že jo? No já si myslím. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík dolů, budu za to moc rád. A budu se na vás těšit opět v dalším videu. Takže děkuji moc, ve zdraví a v dalším videu. Čus!